Čau. My jsme poslední přeživší tohohle hororu. Není to až tak těžký, když dodržujete pár zásadních pravidel. Třeba teď víte, že když otevřu tuhle lednici a pak ji budu chtít zavřít, tak tam na mě určitě vybafne vrah. Tady v našem hororovém světě nás chce totiž každý oddělat. Jak je teda možný, že stále... Hej. Že stále žijem. Hlavní je, se nikdy nerozdělí. Mě se chce čůrat. Teď? Teď ne. Já budu hned zpátky. Ne! Každý, kdo někdy řekl, já budu hned zpátky, chcípnul! Každopádně, je dobrý dodržovat těhle těch pár zásadních pravidel. To vaše šance na přežití zvýší. Když to mě straší, tak ho nebudu kupovat, nejsem blázen, že jo? Ale hlavně, když uslyšíme jakýkoliv rámus, tak co uděláme? Budeme dělat. Dělat budeme, že to neslyšíme. Přesně. Že to neslyšíme. Přesně. A dál? A hlavně to nesmíme prověřovat. Přesně. Protože kdo by to mohl být? Vrah. A co se stane, když je tam vrah? Slyšeli jste to? Odkud to šlo? Budeme to prozkoumat. Takže kdo? Andy, vždy. A kámoši. A další důležitý pravidlo. Vždycky se musíme podívat, jestli vrah není na zadním sedadle. A další věc, jo. Musíme se ujistit, že to auto perfektně jezdí, brzdí a tak, jo. Takže tohle je motor, jo. Dobrý, to jede, co asi? Takže jak je možný, že stále ještě žijem? No. Protože jsem si to vymyslela, že jo, jinak už bychom byli dávno mrtví. Teda já. Protože všichni víme, že v hororech teplí lidi umírají vždycky jako Pořádně jí bouchni, pořádně. Ty jsi zabil. No a teď. Si představte, že nás honí vrah a my se musíme tady odsaď rychle dostat do auta, protože nechceme umřít. Takže, holky, trénink. Teď budeme dělat, jakože nás nikdo nechce zabít. Nikdo mě nechce zabít. Mě taky ne. Žijem. A až řeknu vrah, tak musíme rychle do auta. Jasný? Okay. Tak jo. Vrah! Startuj, dělej! Stop! No, takhle bychom byli už dávno mrtví. Hele, pro příště musíme... Zkus to sklopit. Jo. Andy, zkus tam vlézt. Jo. To je ono. Musíme si pamatovat, že příště to musí být sklopený. Dobrý, jdem znova. A poslední pravidlo. Nikdy nikomu nevěř. Tak co? Seš ten vrah? Já nejsem vrah do prdele. Pojď, zapnu to.